Ministr obrany Ruské federace, armádní generál Sergej Šojgu na zasedání Rady ministerstva obrany. Děkujeme za sledování a sdílení našich videí a pro zachování nezávislého zpravodajství zvažte prosím i finanční dar pro Český list. Mockrát děkuji. Ozbrojené síly Ruské federace nadále úspěšně vedou aktivní obranu a s jistotou drží své pozice po celé linii dotyku, přičemž postupně zlepšují své vlastní pozice. Nepřítel je neustále zasahován palbou, což mu brání v postupu. Veškeré pokusy ozbrojených sil Ukrajiny o provedení obojživelné operace v oblasti Chersonu selhaly. Díky aktivním profesionálním akcím našich vojáků utrpěly jednotky námořní pěchoty a síly speciálních operací ukrajinských sil kolosální ztráty. Celkem od začátku měsíce nepřítel ztratil více než 13 700 lidí a asi 1800 jednotek různých zbraní a vojenské techniky. Uvědomující si nesmyslnost pokusu o prolomení naší obrany, mnoho ukrajinských vojáků se vzdává jako váleční zajatci. Děkujeme, že sledujete Český list a sdílíte naše videa.